Pěkný den všem. Dneska se podíváme na třetí a závěreční výstavu z cyklu Jak vzniká auto v proměnách času. A podíváme se na současnou výstavu Designový jazyk vozu Laurin and Clement a Škoda, která je tady pro návštěvníky vystalovaná v Škoda Muzeu Mladé Boleslavy od 7. června do 22. listopadu 2023. Tak tato výstava automobilu poukazuje na proces vzniku designu vozu Laurin and Clement a Škoda. Čelo oddělení Škoda Design za uplynulých 30 let vystřídalo 5 výrazných osobností, formulujících nezaměnitelný designový jazyk vozu značky Škoda. Ale design automobilu Laurin and Clement a Škoda se vyvíjel a vyvíjí již přes 120 let. A na pár vozů procesu vzniku designu automobilky se teď podíváme. Jako první vůz máme tady Škoda Vision i4 z roku 2019 a jedná se o studii Vision, konkrétně o i4. Je vize čistě elektrického čtyřvožového crossover coupé prvního vozu značky postaveného na modulární platformě MIB pro elektromobily koncernu Volkswagen. Pohon zajišťují dva elektromotory, jeden vpředu a druhý vzadu. Vision i4 byl prvně představen na autosalonu v Ženevě. Má dva elektrické motory a pohon všech kol. Vyroben v roku 2019 a 306 koní s maximální rychlostí 180 km. Šéf designu i4 byl Oliver Stefani. Další vůz tady máme Škoda Roadster z roku 2003. Designová studie prezentovaná na autosalonu ve Frankfurtu v roce 2003. Zachování kompaktních vnitřních rozměrů nabízí studie neobyčejně velkorysý a přitom neobvykle variabilní interiér. Tvoří ho s přitažlivým dynamickým designem komplexní a harmonický celek. Svým revolučním využitím prostoru, univerzálnosti a designem skýtá koncept Roadster mimo žádné možnosti dalšího všestranného využití. Další vůz tady máme Škoda Fun z roku 1993 a jedná se o historicky první showcar značky Škoda. Vyrobený pod vedením Gintera Karl Higse pro autosalon ve Frankfurtu z roku 1993. Na bázi vozu Škoda Pickup byly v letech 1992 až 1993 vyrobeny dva exempláře. Oba vozy jsou ve sbírce Škoda Muzeum. Na myšlenku vozu pro volný čas navazala v roce 1996 menší série vozu Felicia Fun. Sportovní vůz Škoda 1100 OHC coupé z roku 1959. Uzavřená verze speciálu vznikla ve dvou exemplářích a v továrním týmu zavodila na okruzích do roku 1962. Renovace probíhala v letech 2015 až 2021. Ve sbírce Škoda muzea doplnil tento vůz jedno ze dvou vyrobených otevřených provedení vozu 1100 OHC z roku 1957. Motor je čtyřdobý, radový čtyřvážec, 2x OHC s obsahem 1089 cm3, 92 koní, 68 kW při 7700 otáček za minutu, s maximální rychlostí 200 km za hodinu.
sportovní vůz Škoda 1100 OHC z roku 1957 je otevřený špeciál vyrobený pro závody na silničních okruzích. Základ vozu tvoří rám z ocelových trubek a laminátová karoserie. Na vystavaném voze v letech 58 a 63 zavodili Václav Bobek, starší Václav Čiškovský, Josef Widner a Jaroslav Bobek. Druhý exemplář byl prodán, vyvezen do Anglie a později skončil ve vlastnictví Škoda Great Britain. Výroba 1957 až 58 a ten samý motor s výkonem 200 km za hodinu. Descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over tracks. This and that, spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas. Think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past. And the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious. Mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last. And to believe in what you got, it was built to last, yeah. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no, I don't take shit. I've got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no, I don't take shit. I've got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Škoda 720 z roku 1971, moderní sedan z karoserii od slavného Guido Giara, byl prakticky dokončen. Novince však podlomily nohy ekonomické důvody a normalizace. Nadšení a invence konstruktérů a obrovské investice skončily pro padlisko dějin. Podle původních plánů se mělo ročně vyrábět od roku 1970 až 100 000 kusů Škoda 720.
a vůz měl být vlajkovou lodí automobilky Škoda. Škoda 720 měla představovat pokrok po všech stránkách. Ambice byly opravdu vysoké, automobilka počítala až s 5 karosářskými převedeníma, od základního sedanu přes kombi a kupe až po dodávky a dokonce sanitní verze. Nový model se měl dodávat s benzínovými čtvorválcema, s objemem 1,25 až 1,5 litru. Išlo přitom o úplně nové motory s moderným rozvodem OHC vyvinuté přímo ve Škodě. Konvenčně střižený prototyp z roku 1958, Škoda 988, který předznamenával budoucí Škodu 1000 MB. Byl to čtyřdveřový, čtyřmístní sedan, motor vzadu a pohon zadních kol, zážový kapalinou chlazený řadový čtyřvažec, rozvod OHC, objem 1002 cm3, výkon 32 kW, 340 koní, maximální rychlostí 125 km za hodinu. Před zavedením výroby modelu Škoda 990 1000 MB se zkoušel také motor s rozvodem OHC. Měl sice vyšší výkon, ale byl výrobně složitější a proto nebyl do sérové výroby zaveden. Do jara 1958 vznikly 3 exempláře Škoda 988 a 4 prototypy Škoda 989. Do výroby ale šel Škoda 990, tedy Škoda 1000 MB. Tak věřím, že se vám video líbí. A když jo, tak dejte like. Když ještě neodebíráte tyhle YouTube profil, tak můžete kliknout na červený rámeček pod videem a kliknout na tlačítko odebírat. Dík.
Pěkný den všem. Vítejte Muzeum Škoda. Jako první připomenu, že máte možnost do konce února 2023 vidět exotické automobily Škoda, jako například novozelandská Trekka, tureckou Škoda 1203, kamionetlery, čínské SUV Škoda Yeti či indického zástupce Škoda Pushbike. V každém případě v dnešním videu se podíváme pořadí na druhou výstavu z cyklu Jak vzniká auto v proměnách času, který nám přiblíží proměny karoserie vozu značky Laurina & Clement a Škoda od roku 1905 po současnost. Jako první se podíváme na Škodovku 860 z roku 1932. S výkonem 60 koní s maximální rychlostí 110 km za hodinu, s týždobovým motorem 8-válec SV a má 3-stupňovou převodovku. Tento nádherný vůz byl tady vystaven v listopadu 2022. První cyklu výstavy, jak vzniká auto v proměnách času. A jedná se o luxusní automobil, který sloužil přímo automobilce Škoda jako předváděcí exemplář. Po ukončení výroby v roce 1933 odkoupil vůz hasičský sbor a od 70. let minulého století byl součástí soukromých sbírek. Škoda Muzeum unikát získalo v roce 1998. V období 2016-18 zde prošel renovací a celkově vzniklo Mladé Boleslavy 49 kusů s karoseriemi typu limuzín, kabriolet a Faust kabriolet. A teď se podíváme na současnou výstavu druhého cyklu Jak vzniká auto v proměnách času, který nám přiblíží proměny karoserii vozů značky Laurina & Clement a Škoda od roku 1905. Se zaměřením na karoserie, které se nese v duchu, že karoserie je mnohem víc než jen líbivý obal a tudíž reprezentuje majitele i výrobce vozu. A karoserie má více důležitých aspektů, jako například chrání posadku a náklad před chladem, horkem, prachem, ale i následky kolizí. Kromě atraktivních fotografií či unikátních artefaktů, tady můžete vidět do 8. května 2023 například vůz Škoda 6R, Škoda Rapid OHV, takzvaný dálnicový, Škoda 1200, 1201 nebo repliky sestavy Škoda 100. Jako první si představíme detailně Škodu 420 Popular z roku 1934. Je to první zástupce nové řady Popular, který představil revoluční změnu konstrukce podvozku. Místo dosud využívaného žebřinového rámu nesl karoserii centrální páteřový rám. Vozy Škoda Popular byly v roce 1935 testovány zasněžený v Krkonoši s unikátním Simple Clever prvkem, kovovými lyžami a sněhovými řetězy. Vozy s novým příslušenstvím, jak už vidět na kolách, mají lyžiny. A vozy měly sloužit jako zasobování horských chat. Za zmínku stojí, že neměli až takový výkon, jenom 20 koní s maximální rychlostí 85 km za hodinu. S dvihovým objemem 1995 a 3-stupňovou převodovkou. Další vůz tady máme Škoda 1201 STV Servis z roku 1958. Jedná se o modernizaci vozu Škoda 1207. Byla v roku 1956 zahájena produkce vozu Škoda 1201 s výkonnějším motorem. Vozy 1200 a 1201 byly vyráběny v užitkových verzích karoserii STV, dodávkový vůz, sanita, pohřební vůz či pick-up. Vystavený exponát je replikou vozu z flotily servisních pojízdných dílen, které posloužily importérům v jednotlivých zemích. Vůz je zapůjčen ze soukromé sbírky. Vozy se vyráběly v roce 1955 až do roku 1961 s výkonem 45 koní a s maximální rychlostí 90 km za hodinu. Předchůdcem Škoda 1201
byl právě tento vůz Škoda 1200 sedan. Tyto vozy se vyráběly v letech 1952 až 56. Sice měl nižší výkon, 630 koní, ale zase na druhou stranu vyšší maximální rychlost, 105 km za hodinu. Tento vůz je z roku 1954 a Škoda 1200 je prvním modelem značky celokovou karoserii. Tvary nové karoserie byly optimalizovány dle zkoušek modelu 1.5 až 1.10 v aerodynamickém tunelu Pražské Letňané. Právě podle typu karoserie se stupňovitou zádí získala Škoda 1200 přezdívku sedan. Do podzimu 1961 vzniklo Mladé Boleslavi v Kvasinkách a Vrchlavi 67 071 osobních a lehkých užitkových vozů Škoda 1200 až 1201. Teď se díváme na takzvanou parní raketu. Zařízení, které se užívalo v provedení crash testu vozidla, která vystřelila vozidlo na potřebnou testovací rychlost. A právě model Škoda 100 byl jeden z prvních v roce 1972, který prošel crash testem v Československu a byl to první dokumentovaný bariérový crash test proveden Ústavu pro výzkum motorových vozidel na letišti Praha Ruzyně. Testovací vozidla byla vystřelena parní raketou, která vůz zrychlila na požadovanou testovací rychlost. Vystavěný vůz je replika Škoda 100L z roku 1972 a tento vůz se vyráběl od roku 1969 do roku 1977. Bylo jich vyrobeno 602 020 kusů. Tento vůz Škoda Octavia je čtvrtá moderní generace těchto sérií a byla odhalena v roce 2020 k 60. výročí uvedení původní Octavie na trh. Vystavený model karoserie byl připraven a prezentován na konferenci Eurocar Buddy 2020. Karoserie nyní slouží k vystavení pro veřejnost a školy. Vyzdvihuje jak materiály karoserie, tak prvky pasivní bezpečnosti. Poslední vůz druhého cyklu výstavy, jak vzniká auto v proměnách času, který si představíme, je Škoda Rapid OHV z roku 1940 a v letech 1939 až do roku 1941 se jich vyrobilo jenom 110 vozů. Tato malá série Škoda Rapid OHV se vyznačovala uzavřenou dvoudveřovou karoserii, která byla v té době označována jako dálniční karoserie, určena pro jízdu pro nové budovaných dálnici. Model byl stejně inovativní jako myšlenka samotné dálnice. Jeho aerodynamická karoserie měla umožnit jízdu do vysokou rychlosti při nízké spotřebě paliva. Tyto vozy měly zaoblenou pšiť a blatníky, vyčnívajícími do karoserie a s šechou skloněnou dozadu. Obecně byla Škoda Rapid OHV k dispozici jako sedan, dvoudveřový kabriolet a dodávka. Vůz byl přidán do sbírky v roce 2013 a jeho restaurování bylo dokončeno v roce 2021. Tak věřím, že se vám tato nová a krátkodobá výstava, zaměřená spíše na inovace nových technologií karoserie, přetavená do vozu, v průběhu času líbila. A ještě zdůrazním, že tohle video se zaměřilo na tuhle výstavu, která tady bude do konce 8. května 2023. A pořád je tady i ta stála a trvalá expozice, která je zdaleka bohatší, co se týče vystavených exponátů. A kterou najdete i s prvním cyklem výstavy na mém profilu tady.
Tak si dáme ještě malou lekci s klikáním na like a odebírat a to bude ode mne vše. Tak úspěšný nový rok 2023. Čus. Vítejte u dalšího videa. Tentokrát se podíváme do muzea Škoda Mladé Boleslavy. Jednou jsem už tady byl před 6 rokama. Ale to tady bylo trošku jinak. Některé auta tady už nebyly a některé tady jsou nový a některé chybí. Tak se pěkně podíváme od začátku na všechny auta, které tady jsou. Protože se mi zdá, že teďka je to takové více ucelený celek té historie Škodovky. I to, jak to bylo předtím. Ještě před Škodovkou. Další věc, kterou ještě vzpomenu, je, že toto muzeum má docela dobrou dostupnost, jak se sem dostat. Například z Prahy se můžeme dostat z metra z Černého mostu autobusem za 50 minut. A vystoupíme vlastně na autobusové stanici, která je oproti tomuhle muzeum Škodovky. Jako první si představíme Škodovku. 935 Dynamic. Rok výroby 1935. Prototyp s aerodynamickou karoserií byl představen na autosalonu Praze v roce 1935. Na voze byly do roku 1939 prováděny jízdní zkoušky. Poté byl odprodán do soukromého vlastnictví. Ve sbírce muzea byl v roku 1968. Restaurován byl v letech 2013 až 2017. Tento vůz je z roku 1936. Je to 4-valec, 40 kW a dosahoval maximální rychlost 140 km za hodinu. Další vůz je taky Škodovka. Popular, malá dohoda, z roku 1937. V roce 1937 vznikly pro soutěž malou dohodou 3 závodní speciály Škoda Popular. Coupé Sport a 3 speciály Škoda Rapid. Coupé Sport. Tento vůz dojel s posádkou Jaroslav Horák, Jaroslav Vytušil, 7. absolutně a druhý soutěžní týmu, poté byl prodán do soukromého vlastnictví. Do sbírky Škoda muzeum pořízen v roce 68 a v letech 2021 prošel renovací. Dále tady máme Superbečko Škodovku z roku 1936. Luxusní 6-místná limuzina Škoda Super B se stala součástí sbírky Škoda muzeum v roce 2010. Rozsáhlá renovace vozu probíhala v letech 2012 až 2020. Vlajková loď značky Škoda Superb byla často využívána státními úřady, ministerství, ale i taxikáři. Vedle máme Superbčko podvozek Škodovky 1934. Výstavní šasi pro vozy Škoda Superb typ 640. Bylo vystaveno mimo jiné i na automobilové výstavě Praze v roce 1936 ve stánku značky Škoda. V letech 34 až 36 bylo ve dvou sériích vyrobeno 154 podvozků typu 640. Nesly zejména tyto typy karoserii: limuzina se 6 bočními okny a 5-místní sedan. Tady máme další Škodovku, ale trochu novější. Je to Škoda 1100 OHC Coupé z roku 1959.
Uzavřená verze speciálu vznikla ve dvou exemplářích a v továrním týmu závodila na okruzích do roku 1962. Renovace probíhala v letech 2015 až 2021. Ve sbírce Škoda Muzea doplnila jedno ze dvou vyrobených otevřených provedení vozu 1100 OHC z roku 1957. A samozřejmě nemůže chybět Škoda Favorit 136 LA z roku 1989. Do výroby začal vývoj jeho modifikace pro sport a od sezóny 89 se pravidelně objevoval na domácích i světových soutěžních tratích. Tento model se v letech 89-90 účastnil soutěží v továrním týmu a v polovině roku 91 se stal součástí sbírky Škoda Muzeum. Já osobně jsem dělal na Škoda Favorit v Čechách před 25 lety řidičák právě na tomhle Favoritě. Tak a teď se přesuneme trochu do historie Škodovky, respektive to, co bylo před Škodovkou, a to byla firma Laurin & Clement, která vyrobila tenhle nádherný vůz v roce 1908, a který se oficiálně jmenuje Laurin & Clement BSC. A tento vůz je asi ten nejzácnější exemplář tady v muzeum Škoda, a který mi trochu připomíná kočár, hlavně zadní část vozu, ale bez konského obsažení. Ale jinak je to nádherný automobil. Má 12 koní s maximální rychlostí 75 km za hodinu. A je to jediný přeživší automobil z 12, které se vyrobily. A je to první sportovní automobil vyrobený v Česku. Hrabě Kolovrat s ním vyhrál úplně první ročník mezinárodního závodu do Vrchu v Braslavě Loviště v kategorii automobilu do 2 litrů. Automobil má volán ještě vpravo a pedály jsou rozmístěné tak, že spojka je úplně nalevo. Vedle ní je plyn a vpravo od sloupku řízení je brzda. Před tímto modelem byl model BS, který byl sice zvonku hodně podobný, ale pod kapotou měl řadový dvouválec s ventilovým rozvodem SV a s objemem 1,4 cm kubických. Z něj se po malých úpravách zrodilo právě tahle verze PCS. Škoda Muzeum vidělo dlouho, že tohle auto bylo v Čechách a pořád mělo většinu původních dílů. Číslo motoru 5635 potvrzuje originalitu vozidla, o němž existuje řada záznamů. Majitele se párkrát měnili a pak se stopa ztrácí až do 50. let 20. století, kdy vůz na Liberecku objevil a zakoupil jeden z prvních českých sběratelů historických vozidel, respektovaný znalec František Moučka z Pardubic. Škoda Muzeum koupila tento vůz od rodiny pana Moučky a proběhla kompletní oprava podvozku, motoru, převodovky a vůz byl osazen karoserií, která tvarově odpovídá dokumentaci. Došlo taky zjednocení elektroinstalace, takže teď už auto spolehlivě funguje.
Krátce k historii. Firma Laurin & Clement byla založena v roce 1895 a její první počin bylo kolo, velociped, Slavie. A značka Slavie brzo byla spojena s kvalitou a inovací. Laurin & Clement se stali druhý největší výrobce kol v Česku v té době. V roce 1899 firma navedla první motocykletu, kolo s pomocným motorkem nad předním kolem. A v tom samém roce představili veřejnosti první skutečný moderní motocykl Laurin & Clement typ 1 s motorem uloženým ve spodní části rámu, to je s ideálním těžišti pod jezdcem. Koncem roku 1905 firma představila první skutečný automobil Voituretu, tedy překladu malý automobil, a díky bezkonkurenční ceně měl rázem úspěch u více než stovky zákazníků. Následující typ Voituretti B se prodal 250 kusů během 3 let. V roce 1924 začalo ve firmě hořet. Požár zničil většinu technologií. Velkým úspěchem bylo, že se podařilo postavit nové budovy a od listopadu téhož roku začali znovu vyrábět. Bohužel, firma se dostala do finančních problémů a kvůli vysokým cenám začala mít problémy s prodejem. A tak v roce 1925 došlo k fúzi automobilky Laurin & Clement se strojírenským koncernem škodových závodů Plzni. Vývoj a výroba užitkových vozů se přesunula do Plzni. Výroba motocyklu zanikla úplně. Václav Laurin se stal řadovým ředitelem a Václav Clement generálním radou. Logo firmy Laurin & Clement se pak používalo na chladiči vozu ještě několik následujících let a bylo ještě doplněno o okřídlený šíp. Další škodovku, Super Bčko, 4000, typ 919, z roku 1940. Luxusní vlajková loď, celé modelové řady, Škoda Super B 4000, 8-válcovým, vidlicovým motorem. 10 exemplářů bylo vyrobeno ještě před vypuknutím druhé světové války. 6-válcová varianta Super B 3000 se vyráběla ve velkém počtu kusů, také jako vojenské vozidlo. A tady máme oktávku roku 1960, typ 985. Nové pérování, nový název, ze Spartaku se stává Octavia. Fúzi se na vozech objevovaly dva oba názvy, Laurin & Clement a Škoda. Typ 110 se stavil v různých provedených karoserích. Vystavený vůz Faust Cabrio vypadá jako kabriolet uzavřeno střechou.
Ve skutečnosti se jedná o limuzínu. A tady máme první automobil firmy Laurin a Clement, který se ihned stal prodejním šlagrem. Dvojturet Ačko byla spolehlivá a elegantní, k tomu výrazně cenově výhodnější než drahá konkurence. Záhy slavil tento vozík sportovní úspěchy. Později se v nabídce objevily i užitkové vozy. Tady máme Laurin a Clement SG, rok výroby 1913. Jednoduchý, spolehlivý a levný. Podle tohoto vzorce se typ S ve svých četných variantách stal neprodávanější výrobní žádou značky Laurin and Clement. Název Landaulet označuje tvar karoserie, která vychází z konstrukce kočáru. Na závěr řeknu asi tohle. Tohle muzeum Škodovky pěkně mapuje celou historii od počátku výroby jízdních kol, kde se firma Laurin a Clement později přesunula do automobilového průmyslu a následně s vozí firmou Škoda začala dále vyrábět velmi spolehlivé vozy s nákladovou efektivitou. Doufám, že se vám toto prezentované muzeum líbilo a budete mít zájem přemýšlet o návštěvě tohoto muzea, když se dostanete do Mladé Boleslavy nebo do blízké okolí. Tak nezapomeňte dát like a odběr. Vy to znáte, ale zatím nikdo tak nečiní. V každém případě přeji pěkný den a pohodu. Pěkný den všem. V tomto videu se hlavně podíváme na krátkodobou výstavu vozidel Škoda Super B, které byly v muzeu Mladá Boleslav vystaveny od 19.12.2023 do 10. ledna 2024. A jedná se konkrétně o tři nejstarší modely generace Škoda Super B z roku 1936, z první zleva, dále Škoda Super B 3000 OHV 1939 a Škoda Super B OHV z roku 1948. Dále se podíváme na další vystavené vozy Škoda Super B, které začaly vznikat na začátku tisíciletí. To je první řada Škoda Super B z roku 2001, Škoda Super B druhá řada z roku 2010, Škoda Super B třetí řada z roku 2015 a v neposlední řadě poslední generace řady Super B čtvrtá generace a tyto vozy byly představeny v loni v listopadu 2023. Hlavní myšlenka výstavy byla představit tuto sérii vozidel s označením Super B, která začala takřka před 90 lety a od té doby je tento název spojen s největším luxusem v rámci značky Škoda. Tedy vozy Škoda Super B ze 30 až 40 letech minulého století stejně jako čtyři novodobé generace Škoda Super B, které jsou spojeny se synonymem pro špičkové technologie své doby a kvalitu a prostornost a komfort. Jako první si představíme nejstarší ze série Super B, a to Škoda Super B z roku 1936 a jedná se o 5,2 metrů dlouhou šestimístní limuzínu, která zaujme oddělením prostoru pro řidiče a cestující prosklenou překážkou. K níž přiléhá dvojice sklopných pomocných sedátek. Všimneme si třípitu vlaku karoserie. Metalické odstíny byly již ve 30. letech 20. století ve standardní nabídce vozu Škoda. Hrdým majitelem vozu byl továrník inženýr Otakar Podhajský, který pražské hostivaží vyráběl speciální obráběcí stroje a kovový nábytek. Super Bčko se stal první jeho volbou. Zkušený strojař měl přitom díky dlouhodobému pobytu v Belgii, Německu a USA možnost srovnání. Po válce sloužila i prostorná Škoda s impozantním rozvorem 3,3 metru a s 2,9 litrovým šestiválcem výkonu 46 kW, 63 koní, jako taxi. A v 70. letech obohatila muzejní sbírky, a předloni se představila veřejnosti po náročné renovaci. Interiér voní přírodními materiály,
jako výplně kuže, potažený sedadel se kdysi používaly konské žíně, mořská trava či peži. Exkluzivně působí také lakované dřevěné prvky. A tato série si vyrábila v letech 1936 až 1939. Vyrobeno bylo 350 vozů s maximální rychlostí 120 km za hodinu. Druhý vůz je Škoda Super B 3000 OHV z roku 1939. Tato série se vyráběla od roku 1938 a jednalo se o výrazně inovaný Super B. Žádový šestivalec o objemu 3137 cm3. Už měl ventily v hlavě, válcu, místo po straně bloku. Zvýšil se kompresní poměr a optimalizovalo se hoření paliva. Výkon vzrostl na 63,6 kW, tedy 85 koní, při 3500 otáček za minutu. Výstavěný exponát Škoda muzea byl vyroben po faceliftu z jara 1939. Dvoudílnou šidlovou přední kapotu nahradila zaoblená jednodílna. Výklap je navzad. Odtud předzívka Alligator. Kromě sedanu a limuziny byl nabízen polokabriolet s pevnými rámy dveří, nemluvě o zakázkových karoseriích. Vůz zaujíme dvojici rezervních kol předních blatnicí, či hledačkem ručně ovládaným mějším bodovým světlometem na straně řidiče, tedy vpravo. Na českém území se totiž až do 17. března 1939 jezdilo vlevo. Třetí vůz, o kterém si něco řekneme, je Škoda Super B OHV z roku 1948. Do vypuknutí druhé světové války vzniklo pouze 113 vozů Super B OHV. Dalších 158 podvozků vyrobili Mladé Boleslavy v období 1946 až 1948. Moderní design se zcela zapuštěnými předními světloměty a bohatě chromovanými dekory odpovídal dobovým trendům. Pouze 11 karoserií vzniklo v hlavním závodě. Dalších 103 podvozku oblekla pražská karosárna Uhlík a ve druhém pololetí roku 1947 se zapojil tehdy ještě samostatný podnik Kvasinách. Tam bylo vlastní silou po ose přepraveno 44 podvozku z provizorní karoserii. Vystaven exponát s výrobním číslem motoru 81587 se na tuto 120 km cestu vydal ve čtvrtek 15. dubna 1948 a již 2. září si kompletní Super B převzala společná správa hotelu a ubytovacích podniků Karlových Varech. Po 20-letém provozu byl vyřazen služební vůz v nekompletním stavu a s nepůvodním čalouněním získán pro sbírky budoucího muzea Mladá Boleslav, které jej vystavuje po pečlivé renovaci z let 2007 až 2019. Poslední vůz, který si detailně představíme, je Škoda Rodiaq. A jedná se už o devátý žákovský vůz, který je plně elektrický a má pravého objevitelského ducha. 29 žáků středního odborného učiliště Škoda auto změnilo čistě elektrický model Škoda Enyaq na obytný vůz z mobilní kanceláři a během 9 měsíců strávili více než 2000 hodin vytvářením multifunkčního obytného vozu z mobilní kanceláři, který mohou digitálně nomádi využívat práci, cestování nebo jen k odpočinku. Škoda Rodiaq je vybavena pohonem všech kol se dvěma elektromotory. Je společné s modelem Enyaq 80X Sportline. Zadní kola pohání synchronní elektromotor s výkonem 150 kW a synchronní elektromotor na přední napravě dodává předním kolům dalších 80 kW a umožňuje dojezd až 495 km. Tak věřím, že se vám video líbí. A tak mi tam dejte like a odběr. A my si ještě podíváme na pár vozů
ze stály výstavy a na pár vozů z všedešlé výstavy, která tady ještě byla o měsíc díl. A v popisku pod videem dávám linky na kompletní videa všedešlých výstav Škoda Muzeum. A my se uvidíme u dalšího videa. Tak zatím čus. Some sort of pain, you caused a permanent stain, which has determined your fate.